Takže se lidi, já jsem jmenuji ve série GTA 5 a jsem tady po dlouhé době za Michaela. Jdem zahrát misi tady od... jak se toto od Salomona? Okej, to je docela blbý jméno. Ale docela pěkný káry. Já jsem si rozbil sklo. Jo, a chci se vám ještě omluvit, že teď jako hodně dlouho nebyla GTA 5. Řekl jsem si, že chvilku budu natáčet jenom Fortnite a jo. Teď už to jde do starých kolejí, bude to Fortnite GTAčko, Fortnite GTAčko. Good to see you, Slick. Devin, what the hell are you doing here? It's over, Michael. You've done good, kid. You kept this bullshit up long enough to help me trigger a fantastic insurance payout when the plug is pulled. I love you. You're like my spirit brother now. Where's Solomon? He's out getting the negatives, the film, whatever the fuck it is. The last dinosaur in town is about to get fossilized. What are you talking about? Look, the movie's nearly done, so if the plug's pulled now, the investors, meaning us, get a massive insurance payout. Meanwhile, I can use that to get the other major shareholder, the old bastard's idiot son, to agree to tear this relic down and let me redevelop the area for condos. And in this economy, the city's gonna let me build tax-free. I might even get some rebates. It is a brilliant thing, and it is all thanks to you and Molly's eye for the details of the insurance policy. Michael, they're fucking us! The suits! And they don't even wear suits! Wolves in turds clothing! Try not to take it too badly, Mr. Richards. Were you ever a human being? Look, people used to like films, now they like what? Videoing themselves, beating off on their iFruit phones. Don't blame me. I'm a very spiritual person. I feel badly about this. But evolution is evolution. Gentlemen, Molly, namaste. Can I take the film now, Mr. Richards? My plane leaves in 25 minutes. Can't we do something? At least let me finish the picture, then close the place down. I'm afraid our timetable doesn't allow for that. Goodbye, Mr. Richards. Where the hell is she going with that movie? She is taking the only copy offshore, somewhere nice and discreet. Analog! God, it's certainly got its complications. Michael, can you do something? No, he can't do anything, pal. It's an inevitability. My wife got screwed by a yogi. And now I'm getting screwed by a yogi? Fuck that! I'm a producer! Nobody fucks with my film! Okay, pro nás sledujeme tu ženskou s filmem. Máme najít tu Molly. Kradla nám ten film. A jo ano. A chci vám teda, chci abyste mi teda napsali do komentářů, chci vás zeptat. Jestli vám vadilo, že teď byl častěji Fortnite. To mě zajímá, jestli vám to prostě vadilo. Stejně občas jako bude častěji Fortnite než GTAčko. Protože vím, že na Fortnite se vás, Fortnite vás baví víc. Ach jo. Že Fortnite vás baví víc a nesleď tady, dobrý, ne, nebourej teda, ne, nesleď, tady snad, ok, no, tak jsem naboural. Jo, a chci vás pozvat, no vlastně ne, už, to už bude pozdě. Vlastně včera večer jsem měl streamovat, ještě to nemám vyzkoušený. Toto musím vyzkoušet streamování na Twitchi. Na YouTube se mi to seká, ale třeba na Twitchi to bude lepší a sekat se mi to nebude. Teda doufám. Bylo by to super. A Michael nebude tak často. Tak už to máme docela blízko. A prostě. No jasně, ty jo, opravujte tady zrovna, když pronásleduju tu ženskou.
OK, to byla ona. To je blbka. Po nás jdou taky poldové. Která si strandu, já nechci, aby po nás šli poldové. Tak toto poldové jste pro nečekali. OK, 3 hvězdy. Máme. A už bys mohl doletět na to místo. Tak, a už jedem. Dobrý. Jaký vrtulník. Ježiši moli. I takhle zabiješ několik lidí a já jsem se právě zasekl. Ne. Ne. Molly, já tě nesmím ztratit. Já udělám takovou věcičku. Že si ho tady objedu. O můj bože. Jak jsem si to objel, tak ono se to zrychlilo. Ach jo. Molly. Tu žití poldové nedokážou zmáčknout. Haló. Ti poldové jsou nemožní. Ale naše auto vypadá taky nemožně. Chtělo by to opravit. Děláš si srandu, Molly? Chytnu tě. Fuj. OK, musíme jít pro film. Jdem se bránit. Dělej, Michaele. Poldové ti nesmějí rozbít letadlo. Leď, zvedej. Už se ti kouří z jednoho motoru. Ale jo, to dáme. Poldové nás nedoženou. I když možná sletíme, protože nám začíná pomaličku hořet jeden motor. Ale vypadá to v pohodě docela. Podletíme tady. O ne, tam jsou ty. OK, nebudem let. Jo, chci to uložit. Ne, to letadlo je teď daleko už ovladatelný. Musím ztratit ty poldy a pak v klidu někde. O ne. Ono se ovládá strašně blbě. Já to asi budu muset udělat tak, že zaletím do vody. Ne, nepadej. Přistaneš tady, Michaele? Policie. OK, mission passed. Beru. A když máme to letadílko, tak bychom si rovnou mohli zaletět. Pokud nám vydrží. Tak bychom si rovnou mohli zaletět na tu misi od té sekty.
Ale vlastně my potřebujeme ten obleček. Ach jo, Michaele, musím přistát u tvýho baráku. To letadlo asi zmizí, že? No nic, tak si zaletíme na ten hejst, nebo co to je. Myslím, že to je hejst. A zajímalo by mě, jak ten Salomon, nebo jak toto, toto získal ten film zpátky. Jak mu ho Michael přinesl. OK, Michaele. Musíš přistát tady na tom mostě. Ne, já to chci típnout. Ne, Poldové. Ne, Poldové. Doprčit. Hej, pokud mě zastřeli, já budu tak naštvaný. Jeď. Jeď. Tady to policejní auto se vidí málo kdy. OK, no. Možná na ten hejst můžem, i když po nás jdou Poldovi, protože... Nevidějí nás? Vidějí nás. Protože ten hejst je furt v nabídce. Ach jo. Zkusíme tam zajít. Doufám, že to půjde. Tady je to letadlo. A pokud zemřem, tak prostě zemřem. Doufám, že to půjde, prosím. Lestře, ve mně dovnitř. A jo, super, může mě sem vzít. Ever happened to bury in the past, huh? Any fool should be able to turn over a new leaf, right? Well, first, your new leaves aren't so very different from your previous leaves. It seems like they fell from a pretty similar tree. Second, this is the age of the internet, my Luddite friend. Nothing is forgotten. There are no new leaves. Everything you do and don't do is recorded forever and used to beat you. This is the age of Judgment Day every day, and in the revelation of that, I'd say that you got off pretty lightly, what with all the murders and the thefts and... All right. This straight talking new, tell it like it is reality guy act. That ain't working so well for me. In that case, don't worry about it. Everything is fine. You're a good man and a great father, really. It's more like it. Hey, what's up, y'all? Hey. So what y'all talking about? The internet age. Internet age. Oh yeah. Man, ain't we got a hotly defended federal building to fucking rob? Yes, we do. Let's get after it. I'm gonna miss this place. If we're gonna do this thing and maybe take that score. Well, I guess this has all gotta be gone. Alright, with the sad good. Okay. Teď máme. Teď máme zajet někam sem. Alright, Franklin na stupci. Dělej. Super. To letadlo tady. A já asi udělám střih a až tam budu, tak se vám ozvu, takže zatím čus. Takže už jsem zpátky a jo. Vypadá. Máme ukrást asi helikoptéru, nebo co? Asi jo. To nám jako jen tak otevře týpek. Super. Že máme takový kontakty. Haynes pilot, right?
Jo. To jsme tam tak dlouho vycházeli nahoru. A teď máme letět zase kam? Sem. OK. Tam budem za chvilku, takže to stříhat nebudu. A jo. Sem. A jo, chtěl bych se vás teda zeptat, napište mi to do komentářů, jestli vám vadilo ten delší odstup toho GTAčka. A tak no. A já se teď musím trefit do toho kolečka. Což by neměl být problém, no. Doufám, že to nebude problém. On vypadá, že je strašně blízko, ale on je docela daleko. OK, už je vážně blízko. Jo, je blízko hodně. To jako... OK. Máme přistát na FBI budovu. Já se bojím, že tam nedoletím. Jako mohl bych tam doplachtit. Oni si letějí tyjo rychle. Kdybych si to dal hned, tak se můžu taky proletět. Jako jo, můžu si proletět normálně. Tam doletím. Že si nás nikdo nevšimne. Když takhle... plachtíme. Super, jsem tady. Come on, Franklin, let's go, buddy. Got it. Great. Okay. Tady je server rovna. OK. Vypadá to, že tady budem chvilku střílet. OK. 886. Kde je? Tady. Tady. Ne. 86. Tady. Ne. Kde? Počkat. Já to udělám takhle. Kde je to 86? Tady. Ne. 86. Tady. Ne. OK.
Konečně. Tak. Super. To bylo lehký. OK, 2 minuty musíme vydržet. Aby se to stahovalo. It's underway. We need that chopper ASAP. Get her over the building. Děláte si srandu? My jsme tam jedno to okno oddělali a vy to najednou všechno prostřílíte. Svaťáci. Musí. Tak. Já jsem rád, že děláme tady to, protože tady nejsou jako žádný přípravy. Přepnu se za Franklina. Tak. Kde seš, týpku? Okay, no, tak si na to vezmu raketomet. Jo, už seš tu, hej. O, ne. No. Tak máme po. Nemám rád ty kytky. Zavazej. Chci raketomet. To bylo do mě, že? Já jsem ale idiot. Tak si to dáme znovu, no? Od tady má děláš si srandu? Už natáčíme 23 minut, takže... Přebíj si. Kill. Vy hlídejte ty nahoře, já hlídám hlavně ty dole. Aby se nám sem nedostali dál. Hele, tady nemáš co dělat. Download je hotov. Je tu hej už. OK, přepnu se za Franklina, zabiju ho. Tak. A může jít? No, tady to už jsme viděli. Schovej se. Až se mu děje ten smoke, tak... hodili smoke. Ne. Přepnu se za Michaela. Kde seš? Já to takhle prostřílím všechno. Tak. Ty zhebni. Už nemáme abilitku. Jo, máme to kompletní.
Super. Můžeme jít. Máme nějakou dobrou broku? A nemáme. OK, necháme si toto. Tady to je dobrá zbraň. Aha, musíme jít asi za Franklina. Dobrý. Okay. Už jste ho dali? Počkejte na mě. A přestřelka další. To jako ti agenti tady zvládnou dýchat? Já bych se jim netevakuoval. Jo, my máme jít do Heleny, že? Chudák týpek, kterýho jsme si najali. Okay, tak to tady sjedem. Možná by to možná bych si mohl vzít tu broku, že? Díky za lékárničku. Pokud byl to nějaký ten. Tak, přebít. Tak. 2 za 13 stran. Padá to v pohodě. Podle mě může mít. OK. Vypadá to docela... Jako vypadá to docela dobře, zatím to zvládáme. Vezmu si nějaký náboje rychle. Přebiju a... Nesnáším střílení přes schody. Tak. OK, ale... Proč míříme sem? Už asi vím. Kde vzali ty lana? To jako celou dobu na sobě mají toto a mají u sebe lana? Tak. Ježiši Maria, tolik hasičů, záchranářů a poldů sem jede.
Ještě, že si nás nikdo nepamatuje. Tak, jsi tuhej. A tak nejseš. Sebni! Tak. Dělejte. To skočíme? Nebo jak? O, máme jít sem. OK. To si nosíte vždycky každý dvě lana. Tak. OK. Tak. Trošku si vezmu nábojů. A jdem. Kareem, come in. Hey, you're not at the pickup spot. Yeah, no shit, man. Cops have the whole block locked down. It's gonna be another Cut right, asshole. O, čtyři hvězdičky. Oni nás oběhnou ze zadu, hoši. Oni nás doběžet ze zadu. Už tady je driver. Tak, a rychle. OK, jedem. A teď máme ztratit Poldy, jo. Tak to bude s tady těma typ, jako s tady těma vzadu těžký, protože furt střílej. Zavřete se. No tak ty už se nezavřeš. A ty už taky ne. Ach jo, hej hoši, nestřílejte. Chápete, že já musím ztratit Poldy? Jo, prčic. Zatáčej! Jo. Okej, no. Škoda, že nemůžem zavolat Listrovi jak normálně v onlineu. Cože? Ne, lidi. Mě už se to nechce dělat popravdě. Mě už se to vážně nechce dělat. Ale já udělám jednu nečekanou věc, kterou stoprocentně nikdo nečekal. Teď už mě neviděj. Tak já se skočím. A tady zatočím doleva a tady nikdo není. A tady si vyčkám. Tady si počkám. A pokud sem někdo zajede, tak budu vážně hodně naštvaný. Protože jenom někoho napadne zajet do podzemní garáže. Nějakýho Poldu. Takže pokud sem zajedou, tak já budu vážně hodně naštvaný. A vypadá to, že jsme v klidu. Ještě bychom mohli zasnout světla. Jako, chvilku tady počkáme a budeme v klidu asi. Asi jo, no. OK, super. Tak jo, super. Ne, Poldové, to vůbec nejsem já. A vlastně, oni byli na vrchu a oni tady dole nemohli
sjet, nebo jakože mohli sjet, ale nahoře nemohli odbočit do té garáže, takže super, jej. Tak, teď máme zajet za to a jo, dnešní video prostě bude takový delší, protože dlouho nebylo GTAčko, tak bude prostě nějaký delší. Tak. Kilometr 16, 15, 13, 10, 10 metrů. A to jsou vlastně stovky, že? Já jsem idiot. Jo. No. A toto bude po tady té misi asi všechno. Jako, asi určitě, protože natáčíme jako skoro 40 minut. No, za 4 minuty by to bylo 40 minut. Jako, doufám, že se vám to líbilo a jako, a chtěl bych teda vědět, napište mi do komentářů, děláte si srandu. Děláte si ze mě srandu? Polové. Hoši, zdrhejte sem. Tady nás nikdo nenajde. Máme je ztracený? Možná bychom mohli jít do patra dolů, že? Jako mohli bychom, no. Hoši, pojďte. Jdem se schovat. Jdem sem. Tady nás, jo. Tak jdem sem, hoši, tady nás nikdo nenajde. Tak, mě teď nenajdou. Jo, dobrý. Už jsme je ztratili, super, tak můžeme běžet. No, jako doufám, že se vám tady to... Aha, my máme jít dovnitř. Hoši, zpátky. Be a conflicting, hypocritical, self-loafing old bastard, dog, but there's no one else, I'd rather rob a federal building with me. Amen to that. Thank you, boys. Cheers. Cheers. So, you want another drink? I think I better stay at least a little bit sober. I gotta deal with Davey and Dickwad yet. Put things to bed. Man, you want me to roll with you, dog? No, I probably better do this alone. I mean, we did everything. We're all in this together, right? So as long as we all are not together, there's nothing they can really do to us. All right, see you, dawg. Take care. Then it's Trevor and I'm out. Oh, we're gonna need Trevor. Maybe you should give him a call now. Oh, fuck that. After I take care of this shit. All right, well, take care of yourself. Frankie! Lester! Lester needs a drink! Okay. Tak toto bude pro tady to video asi všechno. Děkuji vám za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílení, odběr a u dalšího videa. Nazdar! Jo, a ještě jsem vám chtěl dodat jen tak na závěr, že v popisku budete mít můj Twitch kanál, takže jo, budu se tam zkoušet streamovat a jo, takže čus!